skončily prázdniny, dětem začala škola. V Bohumíně se daří netopírům a bunkr má celý maskovací nátěr. Výsledky ankety k bezpečnosti v Bohumíně, návštěva kočičího útulku v Pudlově a aktuality z kultury i volného času. Rovněž o tom jsou nové zprávy. Vítám vás. Dva měsíce školy zaly prázdnotou, už to ale neplatí. Prázdniny skončily a v úterý 1. září se děti vrátily zpátky do lavic. Mnohde narazí na opravené nebo dokonce zmodernizované budovy, protože Bohumín do nich v létě investoval na 13 milionů korun. Do prvních tříd nastoupilo 208 prvňáčků, to je skoro stejný počet jako v loni. Úterý brzy ráno před základní školou u Železáren je živo. Přicházejí děti a dnes také rodiče. Maminka doprovodila do první třídy i 7letou Elišku. Ta si rovnou vzala aktovku. Těším se nejvíce na matematiku. A na co ještě? A na angličtinu. Elišku, co máš v aktovce? Ukážeš nám to? Papuče. Už nic. Těší se a říkali jsme, začíná nová etapa života, uvidíme, co nás čeká. Co všechno musí rodiče do první třídy nakoupit? No, je toho hodně. Od oblečení přes školní pomůcky, pouzdra, aktovky, není to levná záležitost. Tahle škola je dost možná jedinou v širokém okolí, kde se děti v první třídě potkají s panem učitelem. Jan Kuchař má praxi také z mateřinky, nicméně i pro něj je to z prvňáčky premiéra. Samozřejmě člověk má jisté obavy, ale na druhou stranu se těší, protože je to nová výzva pracovat s páťáky a s prvňáky je trošičku rozdíl a na to se upřímně jako těším. Maminky vstupují s jistou nedůvěrou, vidím v těch očích obavy. Jo, nevím, jak to vnímáte vy, možná když jste viděli, ale možná i naději na změnu třeba může být, ale je to tím, že je to nezvyklé samozřejmě, ale myslím si, že je to čím dál tím častější. Vám dětem přeji, aby se vám v novém školní roce ve škole hodně líbilo, abyste utužovali ta kamarádství a přátelství se svými spolužáky. Moc se netěším na učení, ale ty přestávky. Já se těším na školní zahradu a na učení ne. Na školu i trošku ne a jo. Já se těším, určitě ne na učení a na zahradu a na trochu i na paní učitelku. Stejně jako tady bude mít jednu třídu prvňáčků škola na třídě Edvarda Beneše. Nové posily uvítala v kině s programem. Děti podpořil starosta města, co by absolvent školy byl kdysi ve stejné roli. Vzpomínám si na to velmi dobře, protože z začátku jsem byl tak vzorný, že jsem na mě chodili paní učitelky dívat, že jsem i o přestávce seděl se založenýma rukama, ale brzy se ze mě stal rošťák jako z každého jiného a běhali jsme, skákali jsme po lavicích, tehdy běželi rychlé šípy a stínadla, takže jsme je napodobovali a myslím, že to byla krásná doba. Nejvíce dětí letos nastupuje do první třídy na škole ČSA, skoro 60. Drtivá část škol ale eviduje úbytek. V té na třídě Edvarda Beneše nastupuje téměř stejný počet žáků jako v loni. Na děti čeká na začátku takové adaptační období, to znamená, že si budou zvykat na školu a všechno to bude tak nenásilně hravou formou. V první třídě žáky čeká výuka čtení pomocí genetické metody a v matematice zařazujeme již třetím rokem prvky profesora Hejného. Genetická metoda je metoda výuky čtení pomocí hlásek. Každý prvňáček obdržel od města jako dárek tričko s nápisem Bohumínský školáček a také tu se strouhátkem a gumou. Odborníci jsou příjemně překvapeni velkou populací netopírů v Bohumíně. Zapravdu jim dává monitoring, který provádějí místní speleologové. Přísně chráněným savcům se daří i přesto, že jim komplikuje život zateplování domů. Probíhající výzkum má přesně zmapovat výskyt netopírů a hlavně zlepšit jejich ochranu v aglomeraci.
Jdou ulicemi nebo kolem stromů a zaklánějí hlavu. Bohumínští speleologové zjišťují, kde a v jakém počtu u nás netopíři pobývají. Průzkumu už věnovali nepočítaně nocí. Překvapil je hojný výskyt létajících savců v místním parku. Jednou jsme tady seděli v místní restauraci a když jsem šel telefonovat, tak jsem zjistil, že tady vyletávají netopíři. A právě protože už právě v tuto chvíli jsme měli tento přístroj, tak jsme na druhý den tady přišli a viděli jsme, že je tady docela početná kolonie, zhruba okolo 40 netopírů. Po našich měření v tom parku jsou dva druhy, netopír teda rezavý a stromový, a na přiměření teda třeba na Kališoku a v okolí, tam samozřejmě těch druhů je mnohem víc. Přístroj přijímá ultrazvuk, který vlastně netopíři vysílají. A vždycky tam je spousta frekvencí a díky té dané frekvenci zjistíme, který to byl druh. Protože každý druh při lovu nebo při nějakých jejich sociálních činnostech vysílají určitou frekvenci a právě my zjišťujeme, který ten druh to je. Podobný průzkum probíhal ve městě před 2 roky. Mnoho netopířích kolonií tehdy žilo ve spárách nejen věžových domů. Aktuální poznatky ukazují, že letní a v návaznosti na to i zimní kolonie svá stanoviště mění. My jsme teda na těch panelácích zjistili, že už většina z nich je zateplených, takže vlastně v těch místech už netopíři teďka nejsou, ale začali jsme teda pátrat v jiných lokalitách, jednak v parku, tady mezi stromy, jednak v jiných, dosud teda nezateplených, řekl bych, blocích a domech, a našli jsme teda místa, kde teda jsou využívána poměrně velkými koloniemi netopírů. Jednak tam loví v okolí veškerý ten, řekl bych, hmyz, noční hmyz, a netopíry jakožto celoevropský přísně chráněný savec je nám jako velmi prospěšný. V jakých případech dochází ke stěhování těch kolonií? No, toto je velmi složitá otázka. Stává se samozřejmě, že přichází nějaké zateplení. Takový příklad jsme měli třeba v loňském roce právě tady v jednom věžáku, kdy teda na balkoně se objevila na podzim, už před zimou, velká skupina netopíru rezavých, skoro 70 kusů. Ty jsme prostě převezli do lesa mimo aglomeraci tady Ostravskou a tam jsme je volně ještě před zimováním vypustili do přírody. Menší kolonie nebo menší počty netopírů odborníci zaregistrovali na rodinných domech v oblasti za parkem a také na menších zástavbách. Například při zateplování věžáků musí být do fasád zabudovány speciální miniboxy. Zda si sem netopíři najdou cestu, ukáže čas. Ten průzkum teď probíhá, skončí před jejich zimování, to znamená někdy v listopadu, a na základě toho chcem právě ta místa, která jsme našli, že jsou netopíři v nich momentálně, tak chránit, to znamená do budoucna sledovat více těchto míst, chcem teda požádat městský úřad o zakoupení tohoto přístroje pro Bohumín a stromy, ve kterých třeba si to netopíři nacházejí, tak vyloučit třeba skácení nebo je tak kácet v období, kdy tam ti netopíři určitě nebudou. Výsledky průzkumu bohumínští speleologové na podzim předají České společnosti pro ochranu netopírů, která ho iniciovala. Poznatky se objeví v celoevropské databance. Organizátor e-aukce plynu a elektřiny na Bohumínsku varuje před podvodníky. Ti by mohli vystupovat jeho jménem a podsouvat lidem k podpisu nevýhodné smlouvy. Ve městě bude od středy 9. září fungovat klientské centrum, kde lidé vše potřebné vyřídí. Najdou ho podobně jako v minulosti v budově B místní radnice. Má otevřeno každé pondělí a každou středu od 13 do 17 hodin až do 30. září. Lidé se zde dozvědí podrobnosti o výsledcích e-aukce a budou zde moci podepsat nové smlouvy. Letošní elektronická dražba srazila ceny plynu a elektřiny o 10 až 30%. Zapojilo se do ní přes 800 účastníků, včetně domácností, podnikatelů a sdružení. Chovatelé drůbeže, králíků, holubů a dalších zvířat zaujali. Na letošní výstavu základní organizace Českého svazu zavítal rekordní počet návštěvníků. Dvoudenní akce přilákala do Dolní Lutyně 750 dospělých a nepočítaně dětí. K poutavým kouskům patřila například malá plemena slepic hedvábniček a stejně tak kachna běžec indický, pojídající slimáky a nebo husa cholmogorská. Staré ruské plemeno patří k těm největším, houser váží až 11 kg.
V Dolní Lutyni se představilo na 70 vystavovatelů, včetně hostů z Polska. Samotná tamní organizace má 34 členů a sdružuje chovatele z celého Bohumínska. Mládež si na faji kopanou hned tak brzy nezahraje. Místo fotbalistů se tam podle všeho proháněla divoká prasata. Udělala si zálusk na plochu, kam zahradníci před časem zaseli novou trávu pro plánované menší hřiště. Kvůli suchu začala klíčit až v druhé půli srpna, poté co trochu sprchlo. Jenže jakmile začala tráva rašit, přilákala divoká prasata a ta plochu kompletně zryla. Zahradníkům tak nezbylo, než trávník znovu založit. Aby předešli dalším škodám, ohraničili plochu velkou asi 800 metrů čtverečních provizorním oplocením. Menší fotbalové hřiště je součástí volnočasového areálu. Spolu s ním je na faji bikrosová a cyklotrialová dráha. Letní kino u Bohumíňáku bodovalo, zažilo jednu z nejlepších sezon za poslední roky. Promítalo prakticky po celé prázdniny a denně si sem našlo cestu v průměru 1,40 diváků. Celkově si atmosféru promítání pod širým nebem užilo 2408 návštěvníků. Nejvíce zaujal dětský film Paddington a česká komedie Hodinový manžel. Letní kino promítalo formou tematických festivalů. Velké přízně se těšily hlavně pohádky a horory. Pocit bezpečnosti v Bohumíně není dobrý, vyplývá to z ankety, která probíhala na jaře na internetu. Anonymní dotazník vyplnilo na webu 950 lidí. Většina uvedla, že se bezpečně necítí, přestože kriminalita podle oficiálních čísel klesá. První reakcí na průzkum budou asistenti prevence kriminality. Ti nastoupí už za pár týdnů. Oblast Nádraží, Drátoven a hlavní třída zejména v okolí ubytoven. Tato místa lidé v průzkumu označili jako nebezpečné lokality. Bojí se napadení, krádeží, vandalismu a drog. A na otázku, cítíte se ve městě bezpečně, která byla zásadní celého toho dotazníku, tak vlastně po sjetnění se většina respondentů v Bohumíně bezpečně vůbec necítí. Vedne situace pro respondenty tak kritická už není, ale přesto tam strach převažuje. Strach z některých lidí či skupin obyvatel má 87% respondentů a 74% je přesvědčeno, že se v Bohumíně nachází lokalita, ve které se bezpečně necítí. Angeta, myslím, potvrdila to, co jsme předpokládali, že největší problém a největší pocit špatného bezpečí je koncentrován kolem ubytoven, které tady vznikly v centru města jako Huby Porešti. A samozřejmě ten pocit, že tam ti lidé, kteří jsou hlučnější, kteří jsou hodně vidět na ulici, ta samozřejmě vyvolává v lidech nedůvěru a obavy. Přesto, že konkrétní výsledky kriminality jsou velice příznivé a kriminalita obecně na Bohumínsku i v kraji klesá. 83% oslovených uvedlo, že se v uplynulém roce stalo obětí protiprávního jednání. Nejčastěji šlo o krádež. 78% lidí takové jednání policistům vůbec neoznámilo. Z těch dotazníků jakoby vyplývá špatné PR ohledně bezpečnostních otázek a proto jsme přišli s jedním z možných řešení, a to je právě ten portál Bezpečný Bohumín. To o konkrétní podobě se ještě jedná. Ale je zcela zásadně třeba zlepšit komunikaci s lidmi. Takže veškeré jakoby informace by se shrnuly do portálu a přibyly by nové funkce. Měli byste například možnost se podívat, pokud se stane nějaký trestný čin, tak v jakém okrsku se nacházíte a jaký okrskář je za danou lokalitu odpovědný. Dále byste měli možnost oznamovat, jakoby vidět seznam nevyřešených případů a pokud byste měli k danému případu co říct, tak můžete anonymně vlastně nahlásit, pomoct tak vyřešit daný případ a podobně. Město v reakci na výsledky ankety už letos na podzim zřídí asistenty prevence kriminality, včetně školní dohledové služby. Až 5 lidí vybere pro dotovaná místa úřad práce z řad krátkodobě nezaměstnaných. Budou to lidé, kteří budou naučeni, jak mají komunikovat s těmi lidmi v těch lokalitách, s dětmi těchto lidí, obecně se starat o ten veřejný pořádek. Nebude to jednoduché. Víme i podle zkušenosti například v Ostravě, v Orlové, v Karviné, že takovéto pozice se zavádějí, existují. Preventisté, kteří sice nebudou mít takové pravomoci, ale spadají pod městskou policii, nastoupí pravděpodobně v říjnu.
Tito lidé mohou pomáhat v těch ranních hodinách k tomu bezpečnému převádění dětí do škol, mohou taky dohlížet kolem těch škol, zda tam nedějí nějaké nepravosti z pohledu nějaké distribuce návykových látek a podobně. No ale samozřejmě nejvíce se budou pohybovat v terénu, právě v těch vyloučených lokalitách nebo v těch lokalitách kolem těch ubytoven. Mzdy asistentům prevence kriminality zafinancuje stát prostřednictvím úřadu práce. Další navazující projekty, třeba otázka sociálního bydlení, jsou teprve ve fázi vývoje. Prvorepublikový pěchotní srub u Starého Bohumína si udržuje přízeň návštěvníků. Sezóna ve srubu MOS 5 zvané Na trati za měsíc končí a byla stejně úspěšná jako ta loňská. Na atraktivitě přidali nové prvky, které kulturní památce vracejí původní tvář z 30. let 20. století. Naposledy to byl nový maskovací nátěr pro druhou půlku objektu. 79 let staré stavbě svým pojetím a propojením podzemní chodbou jediné v Česku bude slušet tmavě šedý odstín. Vybrali ho památkáři. Nátěr byl až poslední fází procesu, který museli dobrovolníci z tamního klubu vojenské historie Bohumín absolvovat. Další fázi bylo očištění celého objektu tlakovou vodou. Toto zabralo 2 dny. Pak se bunkr musel očistit, nebo beton se musel očistit proti mechu, musel se napenetrovat. Každého byly vlastně 2 fáze. No a teď tedy natíráme. Na maskovací nátěr levé části bunkru, který Československo postavilo k obraně hranic před druhou světovou válkou, padlo přes 100 litrů barvy. Na rekonstrukci fasády přispělo město. Druhá půlka objektu dostala nový kabát v loni, nicméně materiál si tu a tam razí svou. Z těch prasklin, které se nedají nějak ošetřit, nám vyvěrává penec, což je přirozená chemická reakce vlastně toho stárnutí betonu a s tím bohužel už neuděláme vůbec nic. Jenom to dokresluje vlastně stáří toho vybetonovaného objektu a dá se říct i jeho kvalitu. Ve srubu funguje muzeum. Díky dotaci Moravskoslezského kraje v něm letos přibyly třeba věrné kopie muničních beden pro náboje do tamního kanónu. Nové jsou i repliky postelí v ubekacích vojáků. Jde o unikáty, jediné v okolí. Vidíme tady 6 dvoupatrových postelí. My jsme dělali repliky podle plánu R11, který se podařilo kolegovi najít v archivu. No a na těch postelích spali ti vojáci s tím, že mužstvo se na nich střídalo, každý měl svůj slavník, no ale jelikož tady bylo vlhko, museli je často nosit ven a sušit. Ty postele ale nevypadají moc velké ani široké. Jaké jsou rozměry a dalo se tady na tom existovat? Je pravda, že postele mají menší rozměry, než na které jsme dneska zvyklí. Mají na šířku nějakých 70 cm a 1,90 m na délku. Ovšem zase tady byli menší vojáci, u nás byli menšího vzrůstu kolem 1,65 m. Návštěvnická sezóna trvá od dubna do září. V loni tudy prošla asi 1000 lidí. I když je teplo, tak tady lidé chodí se dívat na prohlídky, přijdou se schladit. Rekord byl k 50 lidem za den, no a ta navštěvnost je jako každý rok do těch 1000 lidí. Velice se třeba líbí lidem a zvláště dětem telefony, že zvoní, nebo třeba takzvaný hubafon, ta hlasnice, která je ve střelecké místnosti. A to jsou novinky. Muzeum má otevřeno každý víkend od 14 do 18 hodin až do konce září. Posledním návštěvním dnem bude státní svátek 28. října. Bohumínská knihovna obhájila své kvality a znovu je 4. nejlepší v kategorii měst od 20 do 50 tisíc obyvatel. Výsledky projektu zveřejnil Svaz knihovníků a informačních pracovníků. Organizátoři použili k hodnocení 21 indikátorů, včetně počtu výpůjček na obyvatele nebo počtu návštěv. Soutěž o nejlepší městskou knihovnu se v Česku konala po 6. Ta bohumínská má ve svém fondu 75 tisíc knižních svazků a na 80 titulů časopisů a novin. Eviduje 2730 čtenářů, z toho přes 800 dětí. Do nákupu a obnovy fondu K3 pravidelně investuje v průměru kolem 860 tisíc korun. Dům dětí a mládeže upravil systém přihlašování do volnočasových kroužků. Nově využívá jednotnou elektronickou databázi. Rodič se do ní s pomocí internetu přihlásí na webových stránkách domu dětí a registraci provede online. Díky novému systému získá přehled o volných místech v kroužcích, podklady k zápisnému a jeho průběžný stav i aktuální informace.
Databázi lze ovládat z počítače, mobilu či tabletu. Dál zůstává možnost využít při registraci pomoc recepce v hlavní budově. Fontána nabízí na výběr přibližně z 80 volnočasových kroužků a aktivit. Přihlašování je v plném proudu. Vedení Bohumína probere život v městských částech s tamními obyvateli. Pravidelná setkání letos proběhnou od 15. do 17. září. Maraton otázek a odpovědí začne v úterý 15. září v 16 hodin ve škole ve Starém Bohumíně a pokračuje toho dne od 17:30 v restauraci Zlatý jelen v Šunichlu. Středa 16. září patří Vrbici, kde se lidé sejdou v restauraci U zvonu a také Pudlovu. Tam je místem setkání restaurace U studny. Sérii zakončí ve čtvrtek 17. září beseda v Sokolovně v Záblatí a od 17:30 v základní škole ve Skřečoni. Ženy různých profesí se v Bohumíně stávají alespoň na okamžik fotomodelkami. V těchto dnech vznikají snímky pro podzimní originální módní přehlídku občanského sdružení Alma Mater. Na obrazové části pracuje hned několik místních fotografů. Krásné ženy spojují s nevšedními bohumínskými místy, zákoutími a stavbami. Autory snímku, které jsme vybrali jako ukázku, jsou Nikola Liberdová, Martina a Petr Bělanovi a Karel Balcar. Fota poslouží k propagaci akce, výstavě a k aranžmá přehlídky. Ta se uskuteční v listopadu v kině. Žádná dovolená. Kočičí mini útulek v Pudlově jede po celé léto skoro bez omezení. Není divu, desítky zvířat jsou tam odkázány na pomoc člověka. Další nalezenci navíc přibývají, mnohdy nechutným způsobem. Zejména koťata končí v krabicích pohozených rafinovaně v blízkosti útulku. K jeho návštěvě zve Miroslava Kocurová. Dobrý den, vítám vás po prázdninách opět na návštěvě v našem depozitu kočky Bohumín a pojďme se podívat, co se u nás za tu dobu stalo. V útulku nás vítá krásný zrzek. Monty je mladým kotětem, ale i za tak krátkou dobu si už vytrpěl svoje. S fixátorem a dráty musí vydržet ještě asi měsíc. Monty je jarní kocourek, kterému osud do života připletl srážku s autem. Měl vřetenovou zlomeninu, stehenní kosti, vykloubený kyčel, potrhané šlachy. Nyní je po operaci, vše je zpevněno dráty a externím fixátorem. Po nějaké době, až budou kostičky srostlé, tak se vše odstraní, mělo by být vše v pořádku a Monty si bude hledat nový domov. Pokud byste o něj už měli zájem teď, je možné si ho zamluvit a počkat na doléčení, aby mohl jít zdravý do nového světa. Původně ji říkali Bublinka, nicméně dobrá péče v útulku udělala své a mladá kočka nabrala na síle. Bublinu lidé našli pohozenou v jedné ze zahrad v Záblatí. Jde o mimořádně živé kotě, které chvíli neposedí, ovšem na druhou stranu je to pěkný mazel. K Bublině by jako parťačka výborně sedla čertice. V útulku si na sebe zvykli a když jsou spolu, zabaví se. Čertice je rozenou průzkumnicí, vleze prakticky kamkoliv. Lidé ji našli opuštěnou u jednoho z místních supermarketů. Podvýživa už je pryč, dnes je statným kotětem. Živé mládí doplníme jedním kočičím seniorem. Když se Samuel dostal do útulku, byl hodně sešlý a hubený. Teď je z něj hebká kulička s váhou kolem 8 kg. Samuel je klidný, přátelský a vzhledem ke stáří i oprávněný lenoch. Kocour je kastrovaný. Do budoucna nás opět čeká říjnová mezinárodní výstava koček, kde nás najdete s krámkem a kočičkami k umístění a k pomazlení. Určitě budeme také rádi za každou pomocnou ruku a dobrovolníky, kteří nám přijdou pomoci s úklidem či prací kolem kočiček. Koťata, kam se podíváš? Pudlovský útulek je plný a přijímá jen nejvážnější případy. I proto lidé tajně pokládají krabice se zvířaty ke dveřím a utíkají. Někteří zanechají dokonce dopis. Řada z letošních koťat hledajících domov je zájemcům okamžitě k dispozici. Děkujeme za návštěvu, snad se vám líbila.
je po prázdninách, děti jdou do školy a snad je už i více času na to, abyste si k nám mohli přijít vybrat kamaráda. Budeme rádi za každou umístěnou kočičku. Naschledanou. Aktivní florbalový zápas hostí o víkendu sportovní hala. Florbalisté Bohumína nastoupí v utkání druhého kola domácího poháru proti favorizovanému Krnovu. Přijďte fandit, vstup je zdarma. Hraje se už tuhle neděli 6. září od 14 hodin. Českomoravská škola lyžování a snowboardingu v Bohumíně vyhlašuje zápis dětí starších 4 let. V budově Masarykovy základní školy ve středu 9. září od 16 hodin. Ve výukovém programu je suchá příprava i kurzy na horách. Kouzla, akrobacie, tanec i fakíři. Jedinečný kabaret uvádí městská agentura K3 ve Společenském domě pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně. V pátek 11. září od 19 hodin. Vydejte se na náměstí před radnicí za domácími výrobky a za vínem. V sobotu 12. září zde proběhne od 8 do 13 hodin selský rynek a odpoledne od 14 hodin další ročník vinobraní. Bohumíňáci se pokusí o český rekord nejvíce lidí pojídajících hroznové víno na jednom místě. FK Bospor Bohumín vyzve FC Heřmanice Slezská. Zápas krajského přeboru zve na hřiště za parkem Petra Bezruče v neděli 13. září. Domácí Ačko Bohumína nastoupí od 16 hodin. Visionary Art, to je výstava obrazů malíře Jakuba Poloka z polského Zabelkova. Klasické malby, fotografie, digital painting. To a ještě více v salonu Mariška od 15. září vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 17 hodin. Po zprávách připomínáme aktuální soutěžní otázku magazínu Kdo ví, odpoví. Hrajeme o plavenky do akvacentra a o vstupenky do kina. S dalšími novinkami z Bohumína se přihlásíme opět za týden, a to ve stejný čas a na stejném místě. Na viděnou. V Bohumíně se slavnostně otevřel Národní dům. Zaměřte společně s námi na malou exkurzi a zjistěte, jak to v něm vypadá. Máme pro vás samozřejmě i novou kvízovou otázku. Ta zní, jak se mezi lidmi říká Národnímu domu ve Starém Bohumíně. Své odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 13. září na uvedené kontakty. Pátrejte a pište, my už se teď na všechny vaše odpovědi moc těšíme. Městský dům číslo popisné 45 je jedním ze tří historicky cenných domů Starobohumínského náměstí. Dům byl postaven v letech 1900 až 1901 podle návrhu stavitelů Antona Šíbla z Hrušova a Václava Prokopa z Bohumína. Objekt je dokladem kvalitní městské architektury. Ve městě se jedná o ojedinělý příklad obytného domu s bohatou secesní ornamentikou.